dávají za nás ruce do ohně. To je motto a název prvního ročníku soutěže, kterou uspořádalo Generální ředitelství Hasičského záchranného sboru České republiky a jejíž výsledky byly vyhlášeny ve čtvrtek 10. září v sále Muzea policie České republiky na Pražském Karlově. Muzeum se rozzářilo úsměvy dětí, které se do soutěže přihlásily a jejichž práce porotce zaujaly natolik, že se dostali až do závěrečného klání o nejlepší umístění. V kinosále muzea byly děti za jejich skvělou práci oceněny spoustou cen, zahrála hudba hradní stráže a zazněla slova díků nejen na adresu dětí, ale také hasičů. Letošní práce byly podle zástupců Hasičského záchranného sboru natolik výjimečné, že mnohé nápady z nich se prý možná objeví i v praxi. My jsme velmi spokojeni, jak celá soutěž dopadla. Bylo zasláno hodně výkresů, byly krásné, porota vybrala ty nejlepší a dnešní odpoledne patřilo právě těm nejlepším malířům, kteří si odvezli domů spoustu cen, včetně dráčka záchranáčka.